Dámy a pánové, kolegové zastupitelé, zastupitelky, vítám vás na 28. zasedání zastupitelstva obce Hnojník. Přítomno je 11 členů zastupitelstva obce, prezenční listina. Vyhlášení zastupitelstva bylo řádně vyhlášené a svolané. Jsme všichni, takže jsme usnášení schopni. Podle paragrafu 93 odstavce 1 zákona o obcích bylo vyvěšeno na úřední desce obecního úřadu Hnojník v souladu se zákonem po dobu nejméně 7 dní, a to od 19.6.26 dosud. Současně byl program a zasedání zveřejněno na úřední desce. V rámci navrženého programu navrhuji do programu doplnit bod číslo 14a v různém a stanovení počtu členů zastupitelstva Hnojník pro volební období 2026 až 2030. Dávám hlasovat, kdo je pro to, aby tento bod byl do programu doplněn. Kdo je pro? Kdo je proti? Jeden. Nikdo se nezdržel. Takže zastupitelstvo obce schvaluje program 28. zasedání zastupitelstva obce, včetně navrženého rozšíření. Dávám hlasovat, kdo je pro tento program. Děkuji. Určení návrhové komise. Jako návrhovou komisi navrhuji Lenku Hornou a bakaláře Tomáše Kozáka. Ne, pana Špoka, to tu má špatně napsané. Jaromír Špok, omlouvám se. Tak, to bylo z minula, takže dávám hlasovat, kdo je pro, aby návrhová komise byla paní Lenka Horná a paní Jaromír Špok. Tak. Zapisovatelkou určuji paní Petru Šukovou a ověřovatelem zápisu a usnesení pan Peterek a pan Kravěc. Kdo je pro? Děkuji. Tak. V rámci bodu 5 máme tady kontrolu usnesení z předešlých zasedání zastupitelstva obce. Dne vlastně víme, že proběhlo jednání místo starosty s dopravním inspektorem, kdy společně prošly jednotlivé požadavky obce s úpravou dopravního značení a dopravní značení bylo realizováno a místní komunikace v této části byla zcela uzavřena, takže tento bod je splněn, takže to máme bod 6. Ještě by bylo fajn, kdyby se to naučili lidé respektovat. Nejsme řidiči, jakože nezodpovídáme za řidiče. No, ale třeba zodpovídáte za třeba Roman Zerovna tam za své pracovníky, kteří tam projíždějí stále. Tak já si myslím, že ty místní služby to není zase takový problém. Já myslím, že jestli je zákaz... Značky platí pro všechny stejně. To si myslím. Tak v zimě tam nebudeme jezdit, jo? Já myslím, že jsme se ještě o zimě teď vůbec nebavili. No ale jak to chci řešit zimní držbu? Já se bavím o současné době. No, ale já si myslím, že platí to snad pořád, ne? Když tam cesta nebyla, když tam byl obyčejný chodník a chodili tam lidé po chodníku. Pak se tam v rámci zlepšení chůze, tak se tam udělala teď nějaká cesta, která nakonec skončila veřejnou komunikaci, která se zneužívá proto. A já jsem to tam sám napíšel. Já si myslím, že skutečně měl by se odstranit ten plech, ten, kdo ho tam dal své volny, tak by si ho měl odstranit. A vozidla IZS mají vysoké podvozky, mají vysoké kola, takže jim to neublíží. Ti, kteří tam jezdí s osobními autama, ať si tu na plavu urvou, aspoň tam budou stát a policajti budou dělat práci. Nemají tam co dělat. A hlavně je to nebezpečné pro chodce. Kdybyste viděli minulý týden, děcka, jak tam visí na tom plotě, protože tam projíždí jedno auto z druhým. Takže máme splněno bod číslo 6. Já beru, že máme tady znovu zprávu o činnosti výboru zastupitelstva obce, ale tím, že jsme měli minulé, tak já bych, pokud nechcete něco vyloženě dát nového, takže bych prošla tento bod. Tak. Bod číslo 7. Účetní závěrka Masarykovy základní školy a mateřské školy Hnojník 120, hospodářský výsledek a rozdělení zisku za rok 2025, včetně inventarizační zprávy. Na stránkách obce byla předložena účetní závěrka příspěvkové organizace Masarykova základní škola a mateřská škola, včetně zdůvodnění hospodářského výsledku za rok 2025, včetně inventarizační zprávy. Účetní závěrka, včetně inventarizační zprávy, byla zveřejněna na úřední desce tak dálkovým přístupem od 13.6.2026. V rezervním fondu vlastní hospodářský výsledek, jak jste jistě
50 188,09 korun. Navrhuji schválit, zastupitelstvo obce schváluje účetní závěrku příspěvkové organizace Masarykova základní a mateřská škola Hnojník 120, IČO 750 267 08 za rok 25, včetně inventarizační zprávy. Kdo je pro? 6. Kdo je proti? 2, 3. Já bych řekl, proč. Jestli můžu. Já jsem se díval, ještě jsem 16.23 jsem se díval na stránky Ministerstva financí a tam není na webu vyhodnocení za 12.25 ani 3.26, takzvaný monitor státní pokladny. Potom nevím, jak se to podařilo nějak zprávu udělat, ale vzhledem k tomu, že si myslím, že to není transparentní, tak si něco. Dobře, souhlas. V pořádku, kdo se zdržel? Dle zprávy z Ministerstva financí závěrka stačí do 30.7.2026. Jo, protože ještě není vlastně úplně hotový audit, proto to visí. Takže to... Ale není tam 12 měsíců roku a my to máme. Ano, přesně. Můžu se pak, už to teda schvalujete v této podobě? Když to ještě budete dělat? Já jsem si, omlouvám se, skážu do řeči. Ta inventarizace, respektive selhání inventarizace je docela jako velký prohřešek. Jo. Když se podíváte na dokumenty z března, tak jste tam podepsaný pod tím, že inventarizace je v pořádku a pod tím je taková krásná věta. Fakt nádherná věta. Když jsem si vědom následku, že ta inventarizace nesedí. Teď schvalujete něco, co fundamentálně nesedí. Ta inventarizace nesedí. Je to v té zprávě, kterou teď vlastně schvalujete, tak tam je napsané, že to nesedí. Že to není v pořádku. A vy to jdete schválit. Proč? Protože bude dohromady ještě s auditem celá zpráva dohromady 31.7. bude to takhle zveřejněno. Já beru, že asi během teď, já myslím, že 14 dní, že už to bude v pořádku, aby mohlo být první čtvrtletí, druhé čtvrtletí, protože se požádalo vlastně o odklad, který jsme tam měli. A vy jste se dívali, proč to nesedí? Mě to zajímá, jo? Proč to nesedí? V čem to je? Vy schvalujete něco, co nesedí, tak proto se to zajímalo. Není řečeno, že nesedí, to je váš názor, že tohle to nesedí. Jo? Dobře. Můžu jenom k tomu dodat. Nevím teda, souhlasím s tím, že to je netransparentní, protože za školku jsme teďka vlastně v druhém pololetí několikrát dodávali znovu účetní doklady, které už jsme přidávali dříve, které se nějakou zajímavou náhodou prostě ztratili. Neseděly tam finance, neseděly doklady, takže za mě schvalovat nějakou účetní závěrku je úplně a ve škole si myslím, že se ani žádná inventarizace nedělala. Inventarizace není, kromě toho, že teda se dělala majetková, tak je samozřejmě potom i inventarizace účtu a to je právě třeba i to, co jsem minulý týden vysvětlovala zastupitelům, inventarizace účtu. A v tom je ten rozdíl. S tím, že rok 25 je jiná účetní, od ledna letošního roku je jiná účetní, jestli tam něco dohledávali, já vám na to nejsem schopná odpovědět, jestli to takhle je. Jo, nevím, já beru, že prostě šanony tam jsou, takže já bych tento bod prostě přešla a určitě bude odeslána zpráva, tak jak má být z hlediska Ministerstva financí, doptávala jsem se na to. Tak. Takže to máme účetní závěrku. Zastupitelstvo obce schvaluje výsledek hospodaření příspěvkové organizace Masarykova základní škola, mateřská škola Hnojník 120 za rok 25, včetně rozdělení hospodářského výsledku ve výši 50 188,09 a to převodem do rezervního fondu. Dávám hlasovat, kdo je pro. 4, 6, 7, 8. Kdo je proti? 3. Zdržel se někdo? Ty byl pro? Jo, dobře. Účetní závěrka základní školy a mateřské školy s polským jazykem vyučovacím Jana Kubiše Hnojník 6, hospodářský výsledek a rozdělení zisku za rok 2025, včetně inventarizační zprávy. Byla předložena účetní závěrka základní školy a mateřské školy s polským jazykem vyučovacím Jana Kubiše
Škola podstavová i předškola imienia Jana Kubiša Hnojník 6 za rok 2025, včetně zdůvodnění hospodářského výsledku za rok 2025 a včetně inventarizační zprávy. Účetní závěrka, včetně inventarizační zprávy, byla zveřejněna na úřední desce tak dálkovým přístupem od 13.6. A jak jste viděli, tak vlastně hospodářský výsledek bylo 286 913 korun 96. Takže dávám hlasovat. Zastupitelstvo obce schvaluje účetní závěrku příspěvkové organizace Základní škola a mateřská škola s polským jazykem vyučovacím Jana Kubiše, škola podstavová i předškola imienia Jana Kubiša Hnojník 6, IČO 750 267 16 za rok 2025, včetně inventarizační zprávy. Kdo je pro? Děkuji. Zastupitelstvo obce schvaluje výsledek hospodaření příspěvkové organizace Základní škola a mateřská škola s polským jazykem vyučovacím Jana Kubiše, škola podstavová i předškola imienia Jana Kubiša Hnojník 6 za rok 25, včetně rozdělení hospodářského výsledku, a to ve výši 286 913,96 korun do rezervního fondu. Kdo je pro? Děkuji. Účetní závěrka, výroční zpráva a výsledek hospodaření služby Hnojník OPS za rok 2025. Před zastupitelům byla předložena účetní závěrka, výroční zpráva a výsledek hospodaření služeb Hnojník OPS za rok 2025. Účetní závěrka, včetně inventarizační zprávy, byla zveřejněna jak na úřední desce, tak dálkovým přístupem od 13.6.2026. Zastupitelstvo obce schvaluje účetní závěrku společnosti služby Hnojník OPS se sídlem Hnojník 67, IČO 2945 82 42 za rok 2025. Kdo je pro? Děkuji. Dále předkládáme účetní závěrku obce Hnojník za rok 2025, včetně inventarizační zprávy. Vedení obce předložilo účetní závěrku obce Hnojník za rok 2025, včetně inventarizační zprávy. Účetní závěrka, včetně inventarizační zprávy, byla zveřejněna jak na úřední desce, tak dálkovým přístupem od 13.6.2026. Takže dávám hlasovat, kdo je pro schválení účetní závěrky obce Hnojník. 2, 4, 6. Kdo je proti? 5. Já bych k tomu jenom, jestli můžu, abych k tomu dodal. Ty si nám sice na pracovní schůzce vysvětlila tady tyhle body, prošli jsme si to, ale já bych přece jenom chtěl, aby jsme přijali usnesení a to, aby byla udělena výtka za opatření, které měly být z loňského roku, a to těm členům komise, kteří za to byli zodpovědní. A to je Dagmar Malíková, Andrea Ošťavnická a Marcela Šubertová. Protože i říkala to na pracovní schůzce, tohle to mohlo být vyřešené do konce roku, nebylo, táhne se to dál. Nevím, co myslíš, že mohlo být vyřešeno. Je to přesně to? Bavili jsme se o nějakém ukončení stop stavu, taky jsem to nezaslech. Stop stav, ten bude právě roku návrhu 11, čísla 11. Ale mohli jsme ho udělat už ke konci roku, nemuseli jsme to dělat uprostřed. Dobře, máš návrh, že chceš udělat výtku za opatření, řekni, jak to je, dáme o tom hlasovat. Za nesplnění. Za nesplnění opatření z auditu roku 2023 a 2024 uděluje zastupitelstvo obce Hnojník výtku inventurní komisi, inventarizační komisi ve složení Dagmar Malíková, Andrea Ošťavnická a Marcela Šubertová. Já s tím opravdu nesouhlasím, protože je to vytrženo z kontextu, nicméně samozřejmě dám hlasovat za zastupitele. Já bych teda k tomu se teda chtěla vyjádřit. Já jsem teda Marcela Šubertová a zodpovídám určitě za to, že to, co je naúčtované, je opravdu skutečný stav. To, co je v podružných programech, do kterých já nemám přístup a tuhle evidenci absolutně nevedu, tak nevím, proč já bych měla za to dostat výtku za něco, co prostě nemám špatně zaúčtované. Takže jako rozhodně si nesouhlasím a za druhé si myslím, že právní vztahy
patří kompetenci paní starostky, takže nevím, jestli zrovna to je kompetenci zastupitelstva udělat výtky zaměstnancům. To je teda jako moje vyjádření. Tady nejde možná o to, že vás nikdo neuvidí, že to bylo, že jste to neudělala, co jste dělat neměla, ale vy jste na to při té inventarizační komisi, nebo při to, proč jste měla přijít, a vy jste na to měla upozornit. A to se nestalo. Na to už se upozorňovalo několikrát. Už v minulém roce, když se schvaloval závěrečný účet, nebo bylo pracovní zastupitelstvo k závěrečnému účtu za rok 2024, tak jsem na tom pracovním zastupitelstvu byla a vysvětlila jsem, v čem je ten problém. Pokud se podíváte na audit průběžný, nikdy nenajdete chybu o tom, že něco je špatně naúčtované. Vždycky ta chyba je v inventarizaci. Tuhle inventarizaci my jsme zdědili z dob minulých. A od roku 2022 ty inventarizace nejsou podložené. Když jsem se dívala do zpráv z auditu, tak vzorky, které jsou nám nyní vytýkány, v minulosti prováděny nebyly. Mám dokonce i zprávu z krajského úřadu, kdy byl dotaz daný panu Jakubu Švedovi, jak je možné, že konečné stavy, které byly zaslány, se neshodují s počátečními stavy, které vlastně následně zasílal do centrálního systému. Tady tohle bylo způsobeno tím, že vlastně se neuzavíraly podružné programy, to jsou takzvané DDPK, a bohužel tyhle vlastně měnily ty počáteční stavy. A do dnešního dne ten program není uzavřený. Není uzavřený z toho důvodu, že nám bylo prvně řečeno, že pokud se nám to nepodaří vyčistit, tak nedá se nic jiného udělat, než opravdu udělat takzvaný stop stav. My jsme ten stop stav navrhli udělat 36. A paní auditorka nám řekla, že nejlepší by to bylo udělat ke konci roku 2026. Rok 2025 jsme měli stále na to, aby se pročistily ty stavy, které vlastně jsme zdědili v minulosti. A bohužel já nejsem schopná říct, co na účtu 314, 324, co se týká občanů, co vlastně na těch účtech je, protože ty konečné stavy nebyly evidenčně doloženy z těch podružných programů a tohle po nás audit chce. Do dnešního dne to nejsme schopni udělat. Takže já jsem se na to ptala, jak se z toho dostaneme ven. Bylo nám doporučeno opravdu udělat ten stop stav. Já jsem ale ho nechtěla udělat 31.12., ale už teda teďka k 36. Jo, takže s tím, že to není, že někde se něco ztratí, je to prostě podružný analytický účet. S tím, že z toho je analyticky rozpočtováno to, co je z minulosti a to, co je vlastně současná doba, protože nám se pořád plete ta minulost s tím současným stavem, který vlastně teď je. Paní Šubertová, my jsme si to ve středu poslechli poměrně dlouhý monolog, 17 tam sedělo tady z těch 11 lidí, kteří tady jsou. A bylo nám to vysvětleno celkem podrobně. Ano, že to jsou chyby v minulosti, že to někdo špatně dělal, že to možná byla chyba i auditora, který předtím kontroloval úplně něco jiného. Teď je změna auditora, už je auditorka, která právě by na těch inventarizacích, což předtím nebylo. Ale to vůbec to nikoho nezajímá. To tam prostě, jestli ten auditor dělá to nebo dělá to je jedno. Mělo to být v pořádku. A my jsme podhledli, protože jsme tady seděli, tak ještě Radek byl strašně spokojený s tím, že byl předložený nějaký materiál, který pracovala paní Oštěrnická, nevím, proč nám paní Oštěrnická nechtěla vysvětlit, když tady byla přišla paní Pohlubková, to by potom překvapilo až v závěru. Protože paní Pohlubková právě přesně patří k tomu, že to tam... Ona čistí chyby minulosti, to víme, to jsme si vyslechli. No. Ale já třeba ten kruh nezvedl proto, protože si myslím, že to je opětovně systém, který tady je, jsem říkal, toho hordubce. Valíme to před sebou, tady bylo jednoznačné opatření, kdy bylo zjištěné chyby a nedostatky budou ustráněny 31.26 provedením řádné inventarizace. Byla komise, která bohužel jste jejím členem. 26 nebo 25, protože teď je 26. 26, 31.26. To bylo no, ale mělo to být do 26, není to straně. Teď máme nový návrh, že by to teda měl být stopstav a ten stopstav by měl být dáný 36. a znova a zase to valíme tu kuličku, před sebou valíme, řekneme dobře. My se zase polepšíme, my to uděláme, pane profesor. Dá se to udělat jiným způsobem. Dá
dá se to, co jsme nedohledali a bereme, že to jsou účetní chyby minulých let, dá se to my jsme se prostě na to paní Polská vysvětlila, myslím, že tak imaginárně jsme to pochopili asi všichni. Jsou to chyby minulosti, říká, že z 1,5 milionu korun se jim podařilo, z 2,5 milionu korun se jim podařilo milion, že prostě tam ještě milion je. To je v pořádku, ale ona se tím bude piplat, že nemá jenom tady toto na starosti, piplat, že to není ani naplnění práce, tak se s tím piplat. Jestli to jsou ale chyby minulosti, tak já už, proto jsem to nezvedl, já už tomu nevěřím. Ale oni nejsou ani Ošťádnické, ani Šubertové. Ale my to Ale já vám jenom odpovím. My to nemáme jako moc ovlivnit. Jediné, co já můžu říct, je, řeknu, že předlož mi stav a tenhle stav, který je nedohledatelný, naúčtujeme na účetní chyby minulých období. A tím pádem to máme na účte 408, kde už máme teda chybně zaúčtovanou kanalizaci z roku 2022. Dobře, vy jste reagovala na tu výtku a já vám řeknu proč. Před tím rokem jste s náma seděla na té pracovní schůzce. Tam jste nám řekla prakticky to samé, co jsme se teďka dozvěděli na tom, že se to opravdu táhne, ale že víte, co s tím, a že to do toho konce roku dáte do pořádku. A to se nestalo. A proto ta výtka. Abych vám odpověděl na to, proč. Ale za toho provozu se nedalo odstranit celý 1,5 milionu, je tam ještě prostě 500 000. No. A milion se odstranil, a to je pořád špatně. Dobře. Já nejsem vedoucí pracovník, aby zodpovídala za zaměstnance, kteří mají tady tyhle podružné evidence pod sebou. Tak jako bylo zmíněno, byli jste v komisi, byli jste na to upozorní. No. Paní starostko, představte si, že jste šéfka finančního oddělení ve firmě, která má třeba 600 lidí. A přijdete s informací před vlastník té firmy a řeknete, no my jsme dělali, co jsme mohli, 1,5 milionu tam zůstává, našli jsme milion. Ano, při tom počtu, který nás tady je. Je to 23, My jsme opravdu rádi za to, že prostě máme už aspoň ten milion. Jo? A opravdu prostě na tom se maká, akorát, že vlastně, aby to bylo... Organizaci obecního úřadu máš přece na starosti ty? Ano, však se také na tom pracuje. Jo, to je to, co jsem vám říkala. Proč někde byl odstraněný správce z Gordiku, že si to dělala obec sama. Vy to všechno víte, já to tady nebudu říkat na záznam. Jo, jako osobně je pravda v tom, jak nadřízená jsem já, nicméně, když máte potřebu, že chcete nás kárat za něco, za co opravdu nemůžeme, tak vám dávám tu možnost, hlasujte. Paní starostko, nesete za něco zodpovědnost, prosím vás? Teď se bavíme o 1,5 milionu z roku 23-24. Co se to máte za zodpovědnost? Není z roku 23-24, pane Deva. Není to z toho roku. Není to z toho roku. A nesete za to zodpovědnost? Za to, že to je... Nebudu vám na to odpovídat, protože za tohle toto opravdu nenesu zodpovědnost a táhne se to s náma a snažíme se to vyčistit a tím, že vlastně do tohohle opravdu nevidíte, nejste zasvěcený, zastupitelům jsem to minulý týden vysvětlila, proč tomu tak je, nebudu tomu více diskutovat. Tady slyšíme, že jako něco nejde, jo? Celou dobu. Ne, to ne, že nejde, my na tom pracujeme a pracujeme, už máme 1 milion, tak je to špatně. Špatně. Víš, co to ještě zarazilo, tady ta předposlední odstavec. Proč by mělo být zastupitelstvo informováno? Kouzelná věta. Podání zprávy o splnění nápravních opatření je čistě v pravomoci starosty. Zákon nevyžaduje informování zastupitelstva obce. Tak proč my tady o tom hlasujeme, jak ty si můžeš dělat, co chceš, ty nás nemůžeš informovat, tak proč my tady o tom vůbec diskutujeme? To tady je v té zprávě, co paní Oštěnická, co jsi podepsala. Vy nás musíte ani informovat. Nápravné opatření jsou v té kompetenci, přitom ty nápravné opatření jsou vůči tobě. Ty jsi byla šéfkou té inventariální komise. Ty si to nespíná, takže ty by si měla sama sebe vlastně tu výtku udělit. Ale ty nás nemůžeš o tom informovat, že my tady se vlastně... Mám za to, že vše, co se účtuje v roce 23, 24, 25, když jsem ve funkci, mám v pořádku. 26. Jo? Takže prostě to nevím, proč by měla já a zaměstnanci, když převezmete tu funkci a pracujete tady, a pracujete pro obec, a něco tam je z minulosti, tak je přece ve vašem nejlepším zájmu to vyčistit, ne? To je přece jako pro vás dobře. Ano, a za toho provozu se snažíme a už jsme vyčistili 1 milion. Nemůžu vám odpovědět. Ale vy jste si přece dali termíny, tam byly termíny, já rozumím tomu, proč to máme dobře, ale den má opravdu ohraničené a za zraky neumíme. Nepodařilo se.
Jo? A je to opravdu, a to je to, co pracovnice obecního úřadu posledně zastupitelům vysvětlovala, jak je to prostě titěrné. Lidé vzali, platí bez variabilních symbolů, pak je musíte vyzývat, pak přijdou, nepřijdou, jo? A takhle s každým jedním občanem, jo? Proto vlastně děláme v dnešní době transparentnější způsob platby, ať už to je s pomocí variabilních symbolů, někdo to platil odvodou, teď to musíte dohledávat. Jako při tom provozu nejsme tady nafukovací. Takže, dobře, ať se... Já jsem se chtěl zeptat, to je z té starší doby, řekněme pár let zpátky, jde to ještě i za minulou paní pokladní a to je tady? Právě, že to jde celé, jo, jako nový tým, který tady pracuje, tady tyhle chyby nemá, naopak jsme je vlastně zjistili a pracujeme na nich. Jo, něco už se řešilo ještě za práce Aničky Molinové, loni to převzala potom Iveta Pohludková, jo, a prostě se jede do toho, vlastně třeba zastupuje matriku, tehdy matrikářka měla péče o osobu blízkou, takže ve finále zase sedí na dvou židlích, jo, takže prostě... Ale proč to tak je? Proč, když víme, že se tady válí pořád něco dopředu? Ale je toho už méně. Není to, že to je já takhle. dokončím tu otázku. Tak není na to přijat člověk, který bude za to odpovědný, kompetentní k tomu, aby to nemnožil, ale ubíral tomu. Ale ta Iveta na tom pracuje hezky. Ano, ale má dalších 18 funkcí. A taky se může stát, že jednoho dne přijde a řekne, že toho má dost a nebude to dělat vůbec. Ano, řešíme teď posílení ekonomického úseku. Máme tam na 4 hodiny, paní. Jo? 15.6. tak nějak Neměli být informální, že se posílil úsek ekonomického. Já bych si třeba začal, kdybych tady měl se obhajovat, řekl, ano, dělali jsme to všechno a 15.6. jsme přijali novou paní, která to třeba... A ty teďko jenom mimo těch, jak se tě na to zeptat, takže my jsme posílili útvar o nějakou paní. Ano, ano. Okolo. Paní bakalářku Moniku Konečnou. To nevím, to je to jedno. A co mám starosti, co konkrétně budu dělat? Jakou mám tu práci? Konkrétně teď, co mám to paní, posílení útvaru ekonomiky, tak... Momentálně nahazuje faktury, do toho přišlo vyjádření na několik stránek, kdy po vás úřad chce, na kterých pozemcích je vodné, co to je všechno, elektrika, sítě, Peťo, jak to tam je, v metrech čtverečních, že, rozvést. Kolik metrů čtverečních infrastruktury vede na cizích pozemcích? Mimo jiné. A neschvalujeme mít třeba organizační schéma? Neměli bychom si k tomu vyjadřovat. Já si myslím tak nějak z minulosti, že součástí struktury obecního úřadu je organizační schéma, které se schvaluje zastupitelstvo. A to si myslím, že to tak je. Takže to tam pořád ještě splňujeme, protože vlastně nebyla náhrada vyloženě za Aničku Molinovou. Jo, takže... Ale paní, že do toho vstupují, paní Monika Konečná vlastně není zaměstnaná jako úředník, takže tam na tuhle pozici nebylo vyhlašováno výběrové řízení. Nicméně jako v té organizační struktuře, tam, co se týká toho ekonomického úseku, tak tam to místo je. Já myslím, že minimálně informace bychom dostali měli. Třeba bychom k tomu došli, nevím, no, tak jako tady to je jak vyslech. Když se to máme dozvědět, jak ne tady. Paní starostko, chci se zeptat, je vůbec k něčemu tady to zastupitelstvo? Jako tohleto složení? Rozhoduje vůbec o něčem? Samozřejmě, že rozhoduje. Mně připadá, že všem rozhodujete sama. To je v kompetenci paní starostky tohle, z toho tomu zastupitelstvu nerozhoduje. Já se bavím o jako globálně. Se vůbec bavit nemusíme. No, ale to organizační schéma si myslím, že schvaluje. Ale organizační schéma máme splněné, které je platné. Takže byť nesouhlasím s vámi navrženou výtku, ale dávám vám tu možnost, abyste jako zastupitelstvo schvalovali výtku za nesplnění opatření auditora a složení inventární komise Maríkové, Šubertové a Šťavnické. Dávám hlasovat, kdo je pro. 2, děkuji, kdo je proti. Zdržel se. Děkuji. Tak, před sebou máme návrh závěrečného účtu obce Hnojník. Vedení obce předložilo zastupitelům návrh závěrečného účtu obce Hnojník za rok 2025, jehož součástí je i návrh přijetí nápravných opatření a právě v tom textu je teda popsána vlastně postupná inventarizace, která bude vedena na analytickém účtu. Pracovně to je ten stop stav, ale popsáno to bude
vlastně tou postupnou inventarizací. V rámci toho navrhuji, aby zastupitelstvo obce schválilo v souladu se zákonem číslo 128/2000 Sbírka o obcích ve znění pozdějších předpisů a vyhláškou číslo 220/2013 Sbírky o požadavcích na schvalování účetních závěrek celoroční hospodaření obce, inventarizační zprávu a závěrečný účet obce za rok 2025, včetně zprávy o výsledku hospodaření za rok 2025. Dávám hlasovat, kdo je pro. 6, kdo je proti? 4, 5. Děkuji. Návrh závěrečného účtu Sdružení obcí Povodí Stonávky za rok 2025. Vedení předložilo zastupitelům návrh závěrečného účtu Sdružení obcí Povodí Stonávky za rok 2025. To už bylo schváleno na sněmu zastupitelů, my už to vlastně bereme na vědomí. Starostu, pardon. Zastupitelstvo obce bere na vědomí závěrečný účet a výsledky hospodaření Sdružení obcí Povodí Stonávky, včetně zprávy o přezkumu hospodaření za rok 2025. Dávám hlasovat, kdo je pro. Děkuji. Tak. Návrh smlouvy o dílo k akci obnova mostu přes řeku Stonávku u Vankáta. Víte, že minule jsme měli vysoutěženo a byli jsme z části velmi překvapení, takže jsme soutěž v závěr zrušili a vyhlásili jsme znovu s tím, že dneska ve 2 hodiny byly otevřené obálky, ze 4 uchazečů se přihlásila ale jenom jedna firma, nicméně výsledek nás všichni velice příjemně překvapil. Dostali jsme se vlastně do projektované ceny, která je s DPH 6 932 694,99 korun, na to, že máme dotaci 6,5 milionů, 6 milionů 600. Jo, samozřejmě jde k tomu ještě nějaký stavební dozor, takže tam je ta 95% dotace a 5% půjde za náma. Takže zastupitelstvo obce schvaluje uzavřít smlouvu o dílo na zhotovení stavebního díla obnova přes řeku Stonávku u Vankáta mezi obcí Hnoník a společností Telos AS se sídlem nad Kvěrkou 86 Třinec, IČO 268 431 96 v předloženém znění a pověřuje starostu podpisem této smlouvy. Kdo je pro? Děkuji. Je někdo proti? Zdržel se? Děkuji. Tak, nyní bod 14a, stanovení počtu členů zastupitelstva obce. Právě možná proto, pane Jatě, aby to nebylo, že si to rozhoduje jenom starosta, takže navrhujeme, aby stanovení počtu členů zastupitelstva obce pro rok 2026 a 2030 byl v počtu 15 a tím pádem, aby byla zpátky funkční rada a aby to bylo vlastně o té větší týmové práci. V minulosti s tím mám dobré zkušenosti a myslím si, že určitě, musím říct, že třeba i obec Ropice, tohle toto je stejně velká, to takhle má. Takže doporučuji zastupitelstvu počet 15. Ano, mohla bych se zeptat, z jakého důvodu toto řešíte až teď? Je to jako celkem nejzaší termín do 4.8. mají dodané kandidátní listiny. Některé kandidáty už třeba sbírají podpisy, mají sestavené kandidátky, jak to řešíte, já si myslím, že byla spousta času na to, aby se na to připravili. Do 16.7. je vyjádření, vím, že v Třinci to přijímali, já nevím, jestli před týdnem nebo tak nějak jako stanovili počet. Ano. Já bych teda hlasoval proti návrhu, aby to zůstalo 11 členné a bez hrady, protože rada bude stát obec zbytečné peníze navíc a myslím si, že 11 členů zastupitelů na to stačí. Je to druhý návrh, takže budeme nejprve hlasovat o stanovení návrhu. Dávám hlasovat. Můžu i jak to něco říct, já vím, že mi to nepřísluší, ale já vykonávám tohle a píšu ty zápisy. V poslední době nedělám nic jiného. Přijde nějaká krize, přijde něco, schází se, co 14 dnů se scházela rada. Neměla jsem jeden zápis, psala jsem druhý, zažila jsem to období. Bylo to opravdu, kolikrát se i ta rada nesešla, protože to bylo často, ti zastupitelé prostě neměli čas, bylo to opravdu velice časově náročné. A k tomu, jak přibývá opravdu těch různých, já nevím, systémů, povinností, uvedu datové schránky, na které brečím každý den, ale nikdo to nějak nebere vážně. Opravdu nemám udělaný rok, protože opravdu řešíme jenom školu a běžné věci, které se snažíme vytvořit. Jo. A
A jestli opravdu bude ještě ráda a pořád zápis, nevím, jako já to beru z té stránky jakoby administrativní, bude to opravdu velký záhul pro to zase pro nás. Nezlobte se, ale jako bude. Jo, tak bych vás poprosila, abyste opravdu zvážili všechny ty argumenty a rozhodně, jak rozhodnete. Já tady beru ten návrh, který tady padl zase. Čekal jsem, co tady z tebe vyleze, zase nějaká další, bych řekl, levárna. A to beru jako vložení levárna. My se scházíme, my jsme byli tady spolu minulý týden. Chodíme, tady co 14 dní potkáváme a je to skutečně, že už jsou kandidátky, kteří už to mají kandidáti, už to mají podepsané, dokonce vím, že už mají celou tu kandidátku popsanou, mají tam hlásy, mají to, nevím, ještě to ten iniciativní pomalu, ne, tak vlastně nevím, co to 1.7. se bude zdávat, tak a najednou ty přijdeš s tím, my z těch 14a bod rozšíříme zastupitelstvo ke prospěchu. Jestli to něčemu ke prospěchu, tak už jenom tobě, jinak bys to tu nenavrhovala. To je hotová věc, ti garantuju. Jsme v červnu se setkávali, jsme tu byli dvojho, mezi tím byly 2 pracovní schůzky, a ty prostě s tím vylezeš 29. června. Nebyl to můj nápad, těch podnětů už v minulosti zvažovalo se, zda ano, a myslím si, že právě jako v rámci toho, jak máme letošní rok za sebou, tak si myslím, že to je tvůj názor. To je názor tady většiny. My jsme čekali, že to dneska přijde od vás. Proto tady jsme, protože jsme čekali, že tenhle bod tady od vás dneska přijde. A přišel, nepřekvapila jste nás. Já, jestli se k tomu můžu vyjádřit, já jsem od roku 90 byl v radě, já nevím, kolik volebního období. Já si myslím, že je to flexibilnější, že je to rychlejší rozhodování. Není to jenom na starostovi, je to na 5 lidech a o to jde. Protože ten starosta sám o sobě udělá častější tu chybu, než jak tam rozhoduje o tom 5 lidí. Jo? A nebavme se o penězích, bavme se o tom, co to přinese pro obec. Jo? Ta rada se sejde jednou za 14 dní, tady zastupitelstvo, já nevím, po které jsme už tady, musí se sejít 11 lidí a ta rada má dost velké pravomoci a není to jenom na tom starostovi. To, že se zrušila rada, to se zrušilo za minulého starosty Volina, to udělal on, jo, aby měl větší pravomoce, aby mohl více sám o sobě rozhodovat. Pak to jsou 3. Já jsem ale i minule jsem navrhovala zastupitelstvo. Takže to jsou 3 volební období, které vlastně zůstalo u 11 členů. Ale já ze zkušenosti můžu říct, že když ta rada byla, Pepa tam taky v té radě byl tam Tomáš, takže můžeme posoudit, co je lepší pro obec. A můžu se teda zeptat, pane kraj, v čem to teda bude lepší pro obec? Říkám, že to bude flexibilnější. Jo, že to bude rozhodování daleko rychlejší. Nebude, protože mnoho věcí, které můžete schválit starosta, nebo třeba věc na břemena může schválit starosta a nemusí se psát zápis o tom, že elektrikáři udělali tu stavbu někde, udělali, podepisovat smlouvy, schvalovat, čekají na tu radu. Jo, i takové to jsou takové běžné věci. Takže více administrativy. To bylo i v minulosti. Takže více administrativy pro vás méně práce. Já neříkám, že tam více administrativy. Tak administrativy asi bude, když poslouchám paní zapisovatelku. Na druhé straně, pokud se bavíme o tom, že vlastně, jestli tam prostě někde, tak je to o tom samozřejmě pracovat i s tou pracovní náplní těch lidí, aby se mohl vzít a udělat se k tomu pořád. Ano, pane Labudo? Přiznáváte teď to, že za vás to bylo všechno špatně, jste si to řídila sama. A chcete na jednu radu? Ale to není špatně. To přetáčíte, to není, že ne, já to nepřetáčím, já se ptám na to, jestli si myslíte, že to bylo špatně. Je lepší i na konci volebního období a mám pocit, že na konci obou dvou v minulosti, i v roce 18 a i 22 jsem dávala v červnu návrh tady, aby bylo zastupitelstvo... Dobře, tak proč jste rozhodovala sama? Proč jste se nebavila s zastupitelstvem? Já jsem nerozhodla sama, ten podnět byl... Ale vy jste se rozhodovala sama, o řediteli, o všem jste se rozhodovala sama. Protože jsem tuhle možnost měla a na druhé straně... Vy jste nic neužila. Ale já jsem ji zneužila. Já jsem říkala, že důvodem, který pořád tady splývá, bylo to, že vlastně je třeba některé věci, za které jako zřizovatel zodpovídám já, starosta, tak proto se děli tak, jak se děli. Jo? Až budu mít jiné doklady v ruce, pak se budeme bavit dál. Takže dávám hlasovat o návrhu Radka,
že zastupitelstvo, že navrhuje, aby zastupitelstvo pro období 2026 až 2030 zůstalo v počtu 11 kandidátů. Kdo je pro? 5. Kdo je proti? Zdržel se? Hlasoval jsi? Jsem tě neviděl. Jsem se zdržel. Takže v momentě, jako to hlasování máš to ladík označené. Takže dávám hlasovat, a zastupitelstvo schvaluje, aby počet členů zastupitelstva pro rok 2026 až 2000, nebo pro volební období 2026 až 2030 byl v počtu 15. Kdo je pro? 6. Kdo je proti? Zase stane. Děkujeme. My jsme neslyšeli jediný důvod, proč to tak má být. Jediný důvod tady nebyl. Jediný rozumný důvod tady nebyl. Rozumně, že rada je flexibilnější, kolektivní orgány. Já se chtěla zeptat, pane starosto, proč mi říkala 3 měsíce, že ráda nebude? Přišel návrh, tak jsem to Od zvážila. koho? Přišel, když ten podávání neprošel. Můžu ještě jenom jednu poznámku. To, že má nějaké kompetence starosta, jenom starosta, nebrání ničemu, aby to projednal i se zastupiteli. Takže... Ano, akorát, že když jsou jenom pracovní schůzky, tak ty jsou nevystačující. Je tam třeba někde udělat k tomu, aby byla vlastně minimálně těch 8 dnů. Jo. Oni by dostačující mohli být, kdyby byli řádně domluveny a naplánovány a dodržovány. Všechno to šlo udělat úplně jiným způsobem, než tím, že vznikne rada. Proto oni nebylo půl zastupitelstvu, no? Nemohlo být zastupitelstvo vždycky bývá každé 3 měsíce minimálně, takže nemohlo být půl roku. Musí být ze zákona. Já vynechám už tady tohoto, protože to vůbec nemá smysl komentovat, to, co jste tady teď předvedla. Ale mě by zajímala jedna věc. Je pravda, že dnešní dní pan Olšovský ukončil pracovní neschopnost? Já myslím, že to nebylo dnešnímu dní, že už byla ukončena dřív. Ale já nejsem jeho zaměstnavatel, takže nic víc. Já bych předpokládala, že když jste ho jmenovala do ředitele, takže asi budete i vědět, když se odvolávaný ředitel vrací, že o tom víte. A nevím o tom, že by se můžu se zeptat, ještě minulé zastupitelstvo jste nám říkala, že bude zajištěno bezproblémové předání školy, jakým způsobem to bude zajištěno, když má údajně být dovoleno až do 13. My jsme se domluvili, že 13. se potkáme s jmenovacím dekretem se vším, s tím, že nám předal celý soudec, který chce a okamžitě k dispozici dostal všechny údaje z bakaláře. Nedostal vyloženě vstup ke spisům, protože v rámci GDPR tohle toto zákon neumožňuje, nicméně všechny úvazky a všechno to, co v bakaláři je, to znamená všichni lidé, jaké mají pracovní vlastně náplně, jaké to je rozvrhy a takové, všechno k dispozici dostal. A zůstává ve škole, tak jak jste říkala, asi někde jste prohlásila, že bude určitě odcvik a pracovní činnost. On se o tom zmiňoval, že má zájem, protože vlastně 2 tělocvikáři končí. Že jste nám opakovaně říkala, že nemáte vůbec povědomí o personálních otázkách školy. Ale neřeším pana Olšovského, jo? Ale tím, že jsem byla na schůzce s panem Galusem, s panem Šimoňákem, s panem Adamusem, byla u toho paní účetní, jo, tak vlastně v rámci toho vím, že tam řešilo se mimo jiné, jestli se bude vážit na semči hory, jo, protože už je to v období, které patří k panu Galusovi, takže prostě to tak v rámci toho vím, že tam zaznělo, že o tom tělocviku, ale jestli to má domluvené, nemá, nevím. To je, ty ho jmenuješ a teďka, že to vlastně není zaměstnané soce, že vlastně nevíš o ní nic, že to je. Ale že stále nemá jmenovací dekret, teda pokud nemá? Pan Galus? Nemá. Až 13. nebo? 13. ho dostane. No to jo. Ale říkám. 8 hodin ráno, jsou toho 3 strany. A je přece nenormální, aby 10 dní nebo 14 dní si bral Adamus dovolenou a všichni si vezmou dovolenou, kdy je prostě ruská budova. Tam není nikdo, aby to upřesnila v té škole. Není tam ani paní sekretářka, není tam... Ale jinak mzdové náklady, co jste schválili, jsou za loňský rok o 3 miliony vyšší, než byly rok 2024. Je tam 40 milionů teď a 37 to bylo předtím.
To znamená, že buď tam někdo měl větší úvazky nebo něco a teď když si do toho ještě spadne tyho vlastně ještě další pracovní poměr vlastně po jednu dobu. On je vlastně konečně pracovní poměru. Teď se vrátil z nemocnice, jak je pracovní poměru a ty on o tom nic nevíš, protože to není tvoje starost a ty jsi ho jmenovala, to by mělo být právě tvoje starost. Ty bys se měla aby odešel. Ale tak já vím, že bude odcházet jako takhle, ale jako to jsem už slyšel asi před půl rokem. Akorát, že ukončoval nemocenskou, opravdu mý nehlásil, že ukončuje nemocenskou. Já bych předpokládala, že jste nám právě přivedla, takže nás to taky bavíte. Tak bych to asi předpokládala. Tak jste sama řekla, že to berete jako osobní odpovědnost, pokud se to ukáže jako špatné řešení, pan Olšovský. Ano, je zvláštní, že dneska řešíme pořád to, jestli 13.7. je dostatečně včas nebo není dostatečně včas. Já jsem když to dala, že Adam si jak chce že předat školu, už má do té doby dovolenou. My upozorňujeme tady na to, jak má předání, nějaká příprava na to předání vlastně žádná, protože v té škole nikdo není. Ale dneska tam byl, jo. Má klíče a půjde někde. On má klíče, to jsme rádi. Ale ne tak jako, že měl, já nevím, tak je 3stránkový seznam od pana Galuse, který bude připravený, dá se dohromady, protože zřizovatel tomu bude přítomen, protože některé věci oni předány nebyly, takže vlastně je tam nevytvoříme, které požaduje pan Galus. Já už to vidím, že to proběhne zase. My to doložíme. Bohužel to nešlo z důvodu vágních nějakých, prostě nejde to. Tu si to přeber, tu máš klíče a říct si to, jak chceš. Určitě odpovědnost, která se něco nepřebralo, tak to půjde. A to dopadne. Částečně za bývalým vedením a částečně to půjde za obcí. Za bývalým vedením ty myslíte koho, prosím? Protože z toho bývalého vedení já si můžu vybrat 3 ústavní ředitele. Například u předávání jsme byli s panem Kasperem, část lidí byla vyhozena, pak třeba personální agenda byla předávána tím stylem, že se otevřelo, máte to tady, jo? S tím, že opravdu tam ty osobní spisy chybí a od paní auditorky vím, a jak víte, jak to, že víte, takže teď vím, že určitě budeme předávat, nebo budou předávat personální s jmenovitým seznamem, které tam jsou, a to beru, že jde za náma, protože ona říká, tohle už nedokážete, že jsme to v uvozovkách nevzali my, jo? Takže to beru, že to byla naše chyba. Bavím se od 31.8. Když třeba máme 3stránkový seznam a stránku a půl nebudete schopni předat. Tak jak vy předjímáte, že stránka a půl není. Já si mám tam, já nevím, já vám nemůžu na to odpovědět na něco, co nevím. Jo? Tak vy říkáte, já jsem ho dostala. Já jsem ho dostala. Já jsem ho dostala ve čtvrtek, stejně jak kolegové, beru, že určitě se třeba dneska tomu už částečně mohli věnovat. Vím, že pátek, jak asi všichni končili, asi tam byl firmou, než aby chystali jenom doložené předání. A netlačte mě někam, kde já vám nemůžu odpovědět, jako já taky vycházím z toho, že když jsme loni předávali, že to bylo v pořádku. Stačilo, kdybyste řekla ano, já vím, že něco bude za námi a vyvodíme z toho taky důsledky, to stačí. Právě jsem vám řekla, že ano, že za náma půjde právě třeba to, že jsme nešli, nebo jako ten, kdo přebíral, protože tam ta doba byla krátká, že jsme nešli opravdu šanon po šanonu, abychom tam vzali a vypsali všechny lidi, kteří tam pracují, protože všichni, kteří odešli, tak tam ty složky nemají. Možná tentokrát to předání bude trvat déle, abyste s tím měli počítat. Já, ale to je to, co jsem říkala. Ale to není přece o tom, že to tam máme stihnout za hodinu. Jo, no tak budeme prostě na tom pracovat a vy předjímáte, že stránka nebude. My poukazujeme na to, že do toho 13. je škola prázdná, že vlastně se nikdo tady tím nezabývá a nepřipravuje na to předání. Ono asi to je taky někdy složité s tím, že dejme tomu třeba někdo odjíždí na dovolenou a zaplatili třeba někdy v únoru. Já nevím. Jo, takže ještě má promoci, takže se všechno může naslouvat. Já to je dneska, že má celou lékařku, ne? Ano, pane. No, paní starostku, teďka mimo školu. Co se zeptat? Určitě po obci chodíte a všimli jste si mnoha propadlých kanálů. Prostě sedli po nějaké době. Budou uplatňovány nějaké reklamace u té firmy, která to stavila? O jaké kanály se jedná třeba? No, třeba kolem nádraží, směr k polské škole a tak dále. Určitě máme na to ještě záruku a určitě se právě proto se ptám. Dělali se poslední týden, se dělali kamerové zkoušky. Na základě toho jsme zjistili, že kanál
třeba u dvojčerky je propadly o 10 cm, tak se tam bude muset naplánovat znovu výkop a udělat dostatečné podložení. Tady těch věcí, jak říkáte, je opravdu víc, ale je to asi v tom, že si to vlastně sedlo, je tam nějaké závady tam jsou, takže jsou to normální věci, to jsem chtěl vědět, jestli si něco bude dělat. Super, děkuji za odpověď. Určitě jo. A ještě rok a půl. Takže já vám tímto děkuji. Tak ještě byl jeden dotaz. Ano. Včera mi volala moje tchyně s dotazem, že její soused vyřkl někde nějakou zprávu, že obec chce prodat vodovod. Můžete prosím vás napsat, že to není pravda? Určitě nebudeme prodávat vodovod a tím, že nemáme k tomu písemnou, to tak nebudu dělat takovou hlášku, že to budu někde psát, že to budeme prodávat. Ani nemůžeme. Vodovod se nebude prodávat. Musel by vracet dotace. Takže já vám děkuji a vás připravovat. Prosím tě,